Problém s ruinou s názvem Zimní stadion Teplice rozhodně nekončí. Ten, kdo by si myslel, že trosky v nejbližší době zmizí, je na omilu. Magistrát města Teplice se s majiteli objektu opakovaně snažil domluvit, ale výsledek se zatím nedostavil. Majitelé pozemku si stále myslí, že by město to mělo zbourat, ten pozemek jim vyčistit, aby oni ho to mohli výhodně někomu prodat. To samozřejmě město, přestože mu to vadí stejně jako každému občanovi, nebo každému, kdo přijíždí do Teplic, tak se rozhodlo pokutovat Vlastníka pozemku za nepořádek na jeho pozemku bez ohledu na to, komu, komu ta polorozbořená stavba patří. Samozřejmě majitelé se odvolali ke krajskému úřadu a my teď čekáme na, na rozhodnutí o tom odvolání. Ale budeme v tom pokračovat, ale není to tak, co si občané myslí, když to město má velikou pravomoc, proč tím něco neudělá. Areál bývalého zimního stadionu v Teplicích by pro veřejnost měl být zcela uzavřen. Jak jsme se ale sami mohli přesvědčit, dostat se do prostoru bývalé ledové plochy není vůbec problém. Do objektu ale rozhodně nedoporučujeme vstupovat. Sami můžete vidět, že všude se povaluje nepořádek, střepy, zničené Brusle, ale zejména rozházané trosky stadionu, nebezpečné díry a další. Nebezpečí úrazu zde hrozí velké. Jednak tam hlídkuje městská policie, jednak stavební úřad po své linii uložil oplocení, což se snad částečně stalo, ale dnes takové drátěné oplocení nikomu nezabrání, aby se tam nedostal, ale ta odpovědnost je jednoznačně na majiteli toho pozemku, je to na jeho pozemku a on ten pozemek má zabezpečit. Takže nám to je sice líto, ale to není odpovědnost města. Plánů, kde by mohl vzniknout nový zimní stadion v Teplicích, je hodně. Jednou z variant je lokalita zde na Stínadlech. Pro nás jsou důležitá Stínadle jako taková, bez ohledu na to, jestli zde nebo jinde. Jednáme s majitelem tréninkového hřiště, které, které je ideální a zvažujeme studii tam, kde je teď hřiště, školní hřiště na Stínadle. Kde šikovný architekt by dokázal na to místo ten stadion umístit, protože dnes ta technologie je úplně jiná. Situace kolem zimního stadionu v Teplicích tak růžová zdaleka není. Hokejisté, kteří dříve hráli v Teplicích, nyní musí jezdit do Bíliny, kde hrají pod hlavičkou místních draků. Nový zimní stadion v Teplicích totiž hned tak nebude.